lokalita. To je to, oč tu běží. Nikdo přeci denně nechceme dojíždět hodiny do Prahy tam a zpátky. Pokud scháníte něco v přímém sousedství s Prahou, pak bych vám rád představil tento rodinný domek, který se nachází v Horoměřicích. Jedná se o skvěle řešené 4KK, kdy se obývací pokoj s kuchyňskou linkou rozplývá téměř po celém přízemí. A nahoře se nachází ta spací část se třemi pokoji. Dům se dá v dnešní době považovat za novou stavbu, a tak do ní nemusíte nic investovat. Je to zde kompletně zařízené a bez jediné další investice můžete přijet a rovnou bydlet. K domu také náleží krásná zahrádka a jedno parkovací stání. Nebojte se. V případě více aut můžete bez problému parkovat i v přilehlých ulicích. Pojďme se vrátit k lokalitě. Dům se nachází pouhé 3 km od hranice s Prahou, a tak se nemusíte bát, že denním dojížděním strávíte půl života. Navíc v obci nechybí základní občanská vybavenost jako restaurace, pošta, obchůdek či městská hromadná doprava. Tak co, jak se vám to líbí? Pokud jsme vás zaujali, v inzerátu najdete můj telefon, na který mě zaslednete 24/7.